Ahoj, tady Milan.cz a já zdravím všechny příznivce hry Terrarie. Tentokrát vás zdravím z dungeonu. Určitě si kladete otázku, proč jsem zrovna v dungeonu. Odpověď je jednoduchá. Dostal jsem otázku, zdali bude i vidět paladin. No, paladin sice není boss, paladin je veden jako poloboss, ale co bych pro své fanoušky neudělal. Takže pokud vám nebude vadit, že budu možná umírat, než paladin se objeví, můžeme jít tedy takovou malou výpravu za paladinem. Jinak, k čemu je paladin dobrý? Z paladina padají dvě věci. Tento štít a toto kladivo. Kladivo můžu ukázat, jak funguje, což je extrémně rychlá věc a velice dobrá. Paladinovo kladivo je opravdu, jak se říká, cool. No. A ten štít je také dobrý. Takže jdeme. Ale ovšem paladin se vyskytuje v dungeonu, kde dungeon má určité pozadí, ne teda všude. Když si všimnete, tady v pozadí, jak ukazuju šipkou, tak toto pozadí je v dungeonu prostě různorodé. A v jednom z nich se vyskytuje paladin. Jak jistě víte, tak po zabití plantery se osazenstvo dungeonu změní. Tady vidíte zrovna jiné pozadí, než je tady. Se osazení v dungeonu změní. Je tam paladin a jeho kumpáni, kteří vám nedají nic, jak se říká, zadarmo. No. Je teda pravda, že já už jsem tady celkem dlouho nebyl, takže tady budu asi chvilku bloudit, tak snad mě omluvíte, ale zkusíme paladina najít. Tady už jsou takový ty lepší moby, jak vidíte. Takový to ohnivci, jak jim říkám já. Těm se vyhnem a jdeme dál. No, radši bych se měl teda napít mezi náma. Tak. No, ukázat paladina. No, proč ne přece, nejsme žádný, jak se říká, Bčka. Ou, jsem dopad, no. Přímo na ostny. Takže jdeme navštívit strýčka paladina. Ups. Teď tady budu chvilku asi bloudit, ale ne, tady nebývá. Toto je pozadí, kde je, nebo kde může být paladin. Jak vidíte, je velice dobré mít již tento flyeron a hele, zůstaň tam. Musíme vyčkávat, jak vidíte, moby jsou zde různé, lebky trochu povyrostou. No. Ups. No, jsem zvědav, takže když se podíváme zase sem, tady na ty ohnivce, aby se paladin vedle mohl pokusit aspoň vyspawnovat. No, čím paladina zabijím? Já ho teda zabijím, já se přiznám, tímto Nimbusrodem. Ten takhle pustím. A když paladin přijde, tak to vlastně začne cinkat, takže už je tady dokonce, ha? Vidíte, měli jsme štěstí, takže já to zkusím se tam nějak objevit. Tady to vedle, to je paladin. Ou, jak vidíte, jeho kladivo dává ohromnou damage, takže no, zabil jsem ho. Takže jednoho paladina jsme snad byl vidět. Já se musím rychle napít, se mi to laglo celé, nemůžu se napít, tak. No, snad paladin byl teda aspoň trochu vidět. I to, jak jsem ho špičkově zabil, musím se pochválit. No. Zase ta lebka. No. Tak aspoň ještě jeden, no, tak. Takže toto je pozadí, ve kterém které musíte mít, aby se vám v dungeonu spawnoval paladin, teda toto, jak je zde za mnou. Toto to není. Toto.
Takže já odběhnu někam. Já jsem podivným busrod, kdyby náhodou paladin ještě přišel. A jdeme to trochu čistit tady vedle. Přežít tady v dungeonu, když je tu paladin, je celkem docela náročná záležitost. Protože opravdu tyto moby jsou nesmírně silný teda. Musím říct, že opravdu hodně. Nejsou to, jak se říká, už žádný ořezávátka. No, sakryš. Oproti tomu, co je tam na začátku hry, když sem jdete, když zabijete třeba toho skeletrona, tak to je opravdu hodně, hodně velký rozdíl. A hlavně to paladinovo kladivo, když on ho po vás hodí, tak vám teda bere opravdu hodně. Tento kouzelník není moc dobrý. Ježíš, že se to laguje a já hořím. Fuj, to bylo ofous, jak se říká, ale i to k životu patří, teda ke hře, tak k životu samozřejmě také. No. Paladin nám zatím nejde, zkusíme teda mu ještě dát chviličku. No, ou. Já už ani nevletím nahoru, sakra, co to se mnou je? No. Vítám jak opilej. Zničíme tady, jožiš, tohle, opravdu nemám rád tohle kouzelníka, toho fakt nemám rád. Je tam znova, si děláš srandu. Musím počkat, až to bouchne, tak. Tohle to mi chlape nedělej, hele. No tak tebe jsem taky tady nechtěl, tak. Obnovíme tady naše mráčky a budeme čekat, jestli ho někde potkáme, tyjo, paladine. To by se sem moc nechtěl, no, jdi pryč. Sadíčko. To by se sem moc nechce, teda tak. No. Zase ty kouzelníci, já je tak nemám rád. Ou. Jdi pryč. No. Sakryš, můžu se napít? Můžu se napít. No. Tak poslouchej, hele, už mě štveš. Tak. Já tu čekám na vašeho tačku, kde pak máte paladina, no tak. A už je tam, takže snad nás nezabije, zkusím to. Takže tady paladin, jak víte, pode mnou opět. Zkusíme ho opět dostat, ale nezaručuju nic, ty kladiva jsou opravdu dobré. Ou. Zkusíme Flyronem, který útočí za roh. Ne. Napít? Nemůžu se napít. To je teda nepříjemný, ještě 17 vteřin, paladine, nechoď sem. Ještě tohleto, ne. Nechci umřít, chci tuhle tu ukázku přečkat. Ježiš, paladine, dáme nahoře. Zkusíme ho dostat, zkusíme. Kam šel? Tamhle je dole. Takže jak vidíte, pode mu tady skáče paladin. Obklopen svojí věrnou skupinou. Teda víceméně druži... No. To ty mě neštvi. Svou věrnou družinou, ale jak ho zabiju? Ano, a vypadl z něj štít, jak vidíte. Tak a pryč. Pryč. No, takže snad na ukázku paladin stačil, že jde porazit. A co z něj padá, protože máme z něj ten štít. Takže já se s vámi pomalu loučím a budu se těšit u dalšího videa. Zatím ahoj a no, co to je? Mějte se fajn.